Dobrý den, Janeši. Já vás zdravím. Lindo. Náš fond Kofola podporuje od roku 2012. Co bylo tím prvotním impulzem, že jste nás začali podporovat? Jestli to bylo představení nějaké kauzy nebo doporučení nějakého člověka, který je navázán na fond? No, myslím, to byla taková kombinace toho, že nás už, teď jsem měl jako zprosté slovo, štvalo to, jak to prostředí tady vypadá. Na jednu stranu a na druhou stranu tehdy mě oslovil Radim Jančura. Mě takový propagátor, tak nadšenec, takže nás oslovil, jestli nechcem vás podpořit. Takže ono to tak do sebe zapadlo. Pěkně. Když jste zpočátku žádali o finance, respektive o půjčku na nákup značky Kofola, odmítli vám tady v Čechách půjčit a sehnali jste peníze až v Nizozemí. Stává se vám nyní, že vás třeba i české firmy oslovují s nákupem Kofoly? Známky Kofola? Ne, nestává. Všichni ví, že nic neprodáváme, takže žádný kupující se neobjevuje. Takže ani to neskouší? Ne, neskouší. Jako dítě pil jste Kofolu? Jasné. A pijete i dneska? Jasné. Kofola má ve znaku lístek lékořice, dříve měla kávové zrno. Přestože se nezměnila receptura, proč byla ta změna? Předpokládám, že teda podíl lékořice je nejvyšší tam v tom receptu tajném. Tak ta lékořice je takový pěkný symbol. Takže jenom kvůli grafice? To kávové zrno je taková vlastně kulička, takový fazol, který nikdo nevěděl přesně, co je. Já ani nevím, proč to vlastně tehdy to kávové zrno dali na ten obal, protože ono to s kávou nemá nic společného. Jo. Právě jakože asociace, ale reálně to s kávou nemá nic společného, kdežto s tou lékořicí hodně. Kolik lidí zná recept? 3. A všechno v rodině? Nikdo v rodině. Nikdo v rodině, takže ani vy neznáte recept? Já bych ho vykecal. Nedávno jste představili koncept zdravého stravování, otevřeli jste si v Praze restauraci. Máte nějakou zpětnou vazbu už na toto otevření, na tento projekt? No my jsme, než nedávno otevřeli, my vlastně provozujeme síť fresh baru a salaterii Ugo, to což ano. Jsou jakože zdravé restaurace, nebo zdravé čerstvé šťávy a zdravé saláty a zdravé polívky. A nedávno jsme otevřeli takový casual fast food. To se myslím. Snažíme v podstatě to, co dneska, nebo to, co si možná lidi pamatují z kdysi, takové ty grillované kuřata a tak, co dneska už tak moc nejde koupit, protože všechno je smažené, tak dělat trošku jinak. To znamená, že všechno grillujeme, nic nesmažíme, dokonce ani hranolky nesmažíme. Pečete? No, pečeme. Pečete. Zmiňoval jste v některém z předchozích rozhovorů, že jste zpočátku měli problém s umístěním Kofoly do regálu, aby měla lepší místo. Velmi často se stává, že je toto umístění spojeno s korupčním jednáním, respektive, že po vás chtěli úplatek. Tím, jak se Kofola stabilizovala na trhu, změnilo se nebo zmenšilo se tyto požadavky, jestli jste se s tím tedy vůbec setkali? Tak v historii určitě. Jako třeba teďka taková známá kauza hodně u sousedů v Polsku, kde na lavici obžalovaných sedí doopravdy 100 lidí. Přesně tady kvůli tomuto jednání mezi soukromými subjekty. Takže jako je to pořád živé. Jo? Jako děje se to. Myslím si, že už se to děje podstatně míň, že hlavně ty obchodní řetězce, které tím byly poškozovány hodně a samozřejmě konkurence, tak mezi výrobci byla taky poškozována, tak si to hlídají. Jo. Takže to prostředí se mění k lepšímu, ale pořád jako se najdou. A myslíte si, že se mění k lepšímu díky tomu, že se z Kofoly znala uznávaná značka, nebo že se nám trošku zlepšilo to vnímání korupce? Tak myslím si, že se zlepšilo vnímání, ale možná to je kvůli tomu, tak určitě všichni ví, že tak jak nic neprodáváme, tak taky nikomu nic nedáváme, nikdy jsme to nedělali a
Vždycky jsem to pokládal za konkurenční výhodu, i když nás to v určitou chvíli možná znevýhodňovalo, ale o to víc nás to nutilo být lepší, mít lepší nabídku, lepší produkt, lepší cenu nebo lepší reklamu. A dneska jako už jsme asi natolik respektovaná firma známa tím, že fakt jako to děláme jinak, tak po nás nikdo nic nechce. Jo. A možná to chtějí po někom jinom, ale po nás nikdo nic nikdy nechtěl. To je podobně jako u Bernarda. No, asi jo. Fond nedávno oslavil 5. narozeniny a myslím, že za tu dobu se nám dost toho podařilo. Co pro vás bylo nejlepším, jako takový, co vám udělalo největší radost? Jestli počet oceněných oznamovatelů, rozkryté kauzy, to, jak to s lidmi dopadá nakonec, s těmi, kteří se účastní toho korupčního jednání? No, já bych řekl, že to, že fakt jde reálně cítit posun v tom vnímání, jo, a že ten fond k tomu výrazně přispěl. To si myslím, že je takové potěšující. Nás to těší. V rozhovoru jste taky zmínil, že rád čtete. Máte vůbec na čtení čas nebo jenom listujete už novinami? Noviny nečtu. A knížky teda zůstávají? Knížky jo, ale noviny ne. A relaxujete u nich, máte na ně klid? Že vedete docela hektický život? Jasně, že mám klid. Poslední knížka, kterou jste četl? Víkendový včelař. Říká se u vás, že jste ochoten ustoupit ze svého názoru, pokud názor toho druhého člověka považujete za lepší pro firmu. Stává se vám tohle i u dětí, že jste ochoten přijmout jejich názory za lepší? No, děti jsou velcí učitelé. A když je neposloucháte, tak vás zlechtají k smrti, takže je třeba poslouchat děti. Aby nepřerostly před hlavu. Ne. Děti jsou moudřejší než my. Na jedné z vašich přednášek jste uvedl, že váš děda se uměl zasmát od srdce. Umíte to taky? No kažbych. Kažbych. Takže se vám to asi v poslední době moc nestává. Ale jo, ale kažby toho bylo víc. Dobře, to asi všechno, tak díky za rozhovor. No, to bylo.